Tak dobrý den, jmenuji se Lukáš Nevolný a jsem odborný poradce ve firmě Centrum vytápění přes krbová kamna a kuchyňské sporáky. Dnes bych vám rád představil náš bestseller v krbových litinových kamnech s názvem Monelina 176 AN. Výkon těch kamen je 6 kW, což je tak optimální výkon i do nějakých novějších baráků, kde není třeba úplně nějaký velký výkon, aby se to zbytečně nepřetápěli. Účinnost kamen se pohybuje kolem 89%, což je u kamen na dřevo velice slušná účinnost spalování. Kamna mají dvojí spalování, dají se napojit do většiny běžných komínů, není s tím žádný problém. V horní části mají kamna litinovou desku, na které je možnost přihřívání nebo vaření pokrmu. Takže tímhle jsem vám představil naše nejprodávanější kamna s názvem Monelina 176 AN.